Vážené kolegyně, vážení kolegové, já se pokusím nahrát rychlý úvod do programu Marvin Sketch, který najdete na stránkách firmy Chemaxon. Když si kliknete na produkty, najdete Marvina, zjistit více, tak máte možnost si tady otevřít verzi napsanou v Javě. Vypadá to úplně stejně, jako když si to nainstalujete. Ta instalace je také zdarma, nicméně není důvod instalovat, protože všechno funguje tak, jak má i tady z toho webovského rozhraní. Když dáte zkusit nyní, tak se vám tady otevře ten Marvin, včetně možností importovat, exportovat soubory. Pomocí toho importu a exportu se provádí všechny operace, nejenom tedy otevření souborů, ale i generování podle jména, nebo můžeme zkusit, nebo pomocí Smiles. Zkusíme import jména, když sem dáme třeba fenol a přidat, tak nám to vygeneruje fenol. To je docela fajn pro jednodušší látky, které dokážeme pojmenovat, když ne, tak si můžeme pomoct těmi Smiles. Export, já jsem si tam ten fenol mohl nechat, zase můžu se vrátit zpátky. Export té struktury zase můžeme provést pomocí exportu, tady si vyberu v jakém formátu, můžu si třeba vygenerovat Smiles, on mi tady vygeneruje, já si můžu skopírovat, můžu si vygenerovat jméno, to on už ví, že je to fenol, anebo to můžu uložit jako obrázek. Což dost nedoporučuji, když už tak jako PNG, protože JPEG tam ta komprese udělá poměrně dost neplechy a v co největším rozlišení, co největší. Ono bohužel, když potom vkládáte ty bitmapové obrázky v malém rozlišení do věcí, které jsou určeny k tisku, třeba do bakalářských nebo diplomových prací, tak to dopadá špatně. Tak, to, co vypadá hezky na obrazovce, která má rozlišení nějakých 96 bodů na palec, nevypadá hezky v tisku při 300 nebo 600 bodů na palec. Tak, ta obrazovka je v tomhle velmi, velmi zkreslující. To není úplně, co jsem chtěl říct, ale nedá se nic dělat. Tak, dál, co k tomu ještě dodat? Samozřejmě můžete začít kreslit strukturu zcela sami. Máte tu předdefinovány některé základní struktury. Máte tu atomy, ty nejběžnější. Pokud vám nestačí, tak si můžete rozkliknout periodickou tabulku. Tam máte všechny atomy. A samozřejmě můžete kreslit vazby, jednoduché, dvojné, trojné, nebo určovat jejich orientaci. A můžete kreslit zase řetězce. Marvin vám spočítá uhlíky, což je od něj pěkné. A můžete si sem vkládat dvojné, trojné vazby buď takhle, anebo prostě kliknete na tu vazbu jednou a ona bude dvojná. Po druhé bude trojná a ještě jednou a zase bude jednoduchá. Tak, samozřejmě zase další věci můžete... Tady vymažu. Tak, můžete, když sem dáme třeba chlor, tak se nám vloží jako HCl, jako chlorovodík, nikoli jako Cl2. A když chceme chlorid, tak musíme vzít tady mínus a kliknout na ten chlor a máme z něj chlorid. Čili to je zase možnost tvořit jonty. On většinou se snaží sám. Můžeme zkusit na nějakém
příkladu, třeba vezmeme dusík a teď z něj uděláme metylamín, dimetylamín, trimetylamín a přidáme další a on bude křičet. Čili neumí to automaticky, nicméně když to chceme udělat kvartérní amoniový kation, tak tady budeme muset na ten dusík přidat, ups, promiňte, já jsem tam dal omylem, tak budeme se muset přidat náboj. A on přestane křičet, protože kvartérní amoniový kation zná. Tak. To, co jsme si ukazovali v tom chemsketchi pomocí F9, tak funguje i tady. Já když tu strukturu udělám hodně ošklivou, tak zase můžu jí pomocí tady toho 2D vyčistit a on mi vrátí tak, jak má vypadat. Co ještě k tomu dále? Samozřejmě můžu tvořit polyaromáty, takže vezmu benzenové jádro, kliknu tam, kam chci přidat to další a on mi je pěkně sfúzuje. Můžu si pak rozmyslet, kliknu si na vazbu a můžu si rozmyslet, že chci třeba nasytit tuhle vazbu, tak ji nasytím a nebo můžu nasytit celý ten kruh. Tak, čili dá se v tom docela vyřádit, samozřejmě můžu vzít pětičlenný kruh a přidat ho, můžu v podstatě všechno, když budu chtít vytvořit sedmičlenný kruh, tak si můžu tady jeden vymazat, vzít si, udělat si tady vazbu, druhou, třetí. Tohle to není úplně hezké, takže zase vyberu a dám vyčistit strukturu. A mám krásný sedmičlenný kruh. Ono se to nezdá, nicméně v přírodě je poměrně dost látek, které mají sedmičlenné kruhy. Tak, čili i tenhle trik se někdy může hodit. Samozřejmě zase, když něco nakreslíme, on nám to dokáže pojmenovat. Zkusíme něco ne až tak složitého. Tak. Zase je to ošklivé, tak zkusíme vyčistit a můžeme vygenerovat jméno. Benzen 1,2 diol. Čili to je název, s kterým můžeme víceméně souhlasit. Tak. Čili zkuste si zase v tom programu namalovat to, co vás zajímá, to, co vás baví, uložit si to, otevřít si to třeba v jiném programu a uvidíte. S tím Marvinem se pak ještě potkáme, až si budeme povídat o databázi Reaxis. Já se loučím, pozdravem Virus Mar a hodně štěstí.